Zastupitelstvo města schválilo koncem ledna rozpočet města na rok 2021. Protože rozpočet je trošku jinak koncipován, než byl v minulých letech, bude dobré si malinko jednotlivé položky popsat. Není sestaven pomocí položek a paragrafů, ale pomocí tříd. Takže v podstatě rozpočet má asi 8 řádků. Běžné příjmy, které jsme vytvořili, tak nejvíce problematické byla položka daňové příjmy, která se v souvislosti s dnešní epidemiologickou situací velmi těžko stanovuje, ale nakonec jsme se rozhodli daňové příjmy stanovit ve výši 43 270 000 korun. Nedaňové příjmy, což jsou příjmy z pronájmu bytů, nebytových prostor, z pronájmu lesů, akcie různých společností, kde má město svůj majetek, jsou ve výši 8 470 000. Kapitálové příjmy, to jsou příjmy z prodeje pozemků, kde plánujeme prodávat pozemky na bývalém pivovaru, máme ve výši 5 200 000. A přijaté transfery, což jsou v podstatě dotace, které má město přislíbeny na základě nějakého rozhodnutí, jsou ve výši 23 500 000 korun. Když to sečteme, tak celkové příjmy vycházejí na 80 500 000 korun. Výdaje, běžné výdaje, což jsou v podstatě položky, které zahrnují mzdy, sociální zdravotní pojištění, opravy, běžné opravy, materiál, pohonné hmoty a podobně, jsou ve výši 33 800 000 korun. A investice, velké investice, opravy velké, jsou ve výši 94 500 000 korun. Opět zase, když sečtu výdaje, dostávám se k částce 128 500 000 korun. Ty pozornější z vás už zjistili, že výdaje jsou mnohem vyšší než příjmy, to znamená, že město bude v roce 2021 hospodařit s deficitem 47 900 000 korun. Abychom ten deficit pokryli, tak jsme na to sjednali půjčku u České spořitelny ve výši 30 milionů korun a zbytek 18 500 000 korun bude hrazeno ze zdrojů z minulých let. V minulých letech vedení města šetřilo a podařilo se nám i předchůdcům mým našetřit asi 30 milionů korun. A ty teď použijeme postupně na dofinancování různých velkých akcí. Co tedy v letošním roce všechno budeme financovat? Takže bude tam, hlavní položka je sportovní hala, její dokončení, pak chodníky Rígrova, chodník za pivovarem, dětské hřiště v ráji a na tržišti, komunikace okolo pivovaru, upgrade rozhlasu, odborné učebny v základní škole, kompostéry, přeložka vysokého napětí na pivovaru a veřejné záchody někde v blízkosti náměstí. V podstatě realizujeme pouze projekty, kde máme nějakou dotaci, abychom byli schopni veškeré akce, kterých není málo, realizovat. Největší položkou tedy je sportovní hala a druhou velkou položkou v následujících letech budou kanalizace místních částí, které nás čekají, a což je projekt, který čítá nějakých 130 milionů korun. Takže uvidíme, jak budou velké dotace a jak rychle tento projekt zvládneme. Pojďme si tedy v krátkosti na místě popsat jednotlivé projekty a na místě si je představit. Podařilo se nám získat přes Karlovskou stezku dotaci ve výši 3 milionů korun na vybudování odborných učeben v základní škole. Stojíme v jedné učebně bývalý, dneska je to kabinet, z kterého vznikne odborná učebna přírodovědných předmětů, to znamená, že zde bude kompletně všecko vybouráno, opraveny omítky, osvětlení, vybaveno nábytkem, interaktivním tabulí a podobně. Další odborná učebna vznikne vedle ředitelny a tam se v podstatě udělá jenom pár drobných úprav, aby tam mohla být umístěna interaktivní tabule. A třetí odborná učebna bude rekonstruována učebna výpočetní techniky, která je v nové přístavbě.
Nacházíme se před stavbou školní tělocvičny. Školní tělocvična je největší investiční akce letošního roku. Celkové náklady stavby jsou skoro 76 milionů korun. Stavba byla zahájena v roce 2020 v srpnu a v tom roce jsme proinvestovali skoro 21 milionů korun. A z toho jsme čerpali dotaci z ministerstva financí ve výši 20 milionů korun. Takže v letošním roce zbývá dofinancovat ještě, řekněme, kolem 55 milionů korun. Na to, abychom to zvládli, máme zajištěný úvěr u České spořitelny ve výši 30 milionů korun a požádali jsme v tuto chvíli ministerstvo financí o další dotaci ve výši opět 20 milionů korun. Pak máme požádáno na ministerstvo pro místní rozvoj o 5 milionovou dotaci, takže doufám, že nám vyjdou a že stavba sportovní haly bude řádně dokončena s minimálním podílem města Hručův Jeníkov. Abychom ještě náklady trošku zmenšili, tak jsme požádali a vypracovali projekt retenčních nádrží a odvedení dešťových vody tady ze staré budovy školy. Tím nám určitá část finančních prostředků ze sportovní haly odpadne a bude nahrazena dotací z Ministerstva pro místní rozvoj na ty dešťové kanalizace. Takže těším se, stavba měla být sice dokončena v roce, nebo měla být dokončena v srpnu roku 2021, ale bude prodloužena do konce roku, takže v letošním roce si zde nezahrajeme, ale těším se, že to bude hned začátkem příštího roku. Nacházíme se na stavbě chodníku Za pivovarem. Je to chodník, který by měl propojit ulici Rígrova s ulicí Za pivovarem, to znamená, až by měl by sahat až někam dozadu za mnou k bytovému domu ČP 774. Stavba by měla stát 4 230 000 a máme opět na ní vyjednanou dotaci Královskou stezku ve výši 2 500 000 korun. Stavba by měla být hotová během několika měsíců. V okamžiku, kdy tato stavba tohoto chodníku bude hotová, firma se přesune na stavbu dalšího chodníku, což je chodník v Rígrově ulici, který bude sahat od areálu firmy Yeti po pravé straně až na konec Končova Jeníkova. Opět stavba nebo celkové náklady stavby tohoto chodníku jsou 2 800 000 a máme na ní opět vyjednanou dotaci přes Královskou stezku ve výši 1 900 000 korun. A stavba by měla být hotová během několika měsíců. Nacházíme se na stavbě komunikace okolo pivovaru. Je to komunikace, která sahá nebo začíná u Golčovy tvrzi a končí zde v ulici Za pivovarem u bývalé sušky. Celkové náklady stavby jsou 10 200 000 korun, ale přičteme-li k tomu více práce, které tady byly způsobeny špatně zutnitelným podložím, tak sahají k 11 milionům korun. Na to máme sjednaný dotace od ministerstva pro místní rozvoj ve výši 5 milionů korun a přes Královskou stezku máme dotaci asi 1,9 milionů korun. Stavba bude dokončena během 2 měsíců. Nacházíme se před sběrným dvorem, před ČP 4, který jsme koupili a který chceme rekonstruovat na zázemí technických služeb a na Reus centrum. To sice není akce rozpočtu roku 2021. Rozpočtové náklady této stavby jsou 18 milionů korun a máme na ní přislíbenou dotaci ve výši 11 milionů korun. Také jsme požádali v tuto chvíli o další dotaci, takzvaný Brownfield 2, na zpevněné plochy a komunikace. Takže pokud toto všechno vyjde, bude akce v roce 2022 dokončena a technické služby se sem budou moci v krátké době přesunout. Nacházíme se na tržišti, kde vzniká dětské hřiště, které je součástí velkého projektu, který čítá doplnění dětského hřiště v mateřské škole, výstavbu menšího dětského hřiště v Ráji u Rybníka a výstavbu velkého dětského hřiště za mnou v tomto areálu na tržišti. Celkové náklady stavby jsou 4,3 milionů korun a máme na ní dotaci 3 miliony korun. Stavba by měla být dokončena během 2 měsíců.